Pojďme na další téma, které je velice zajímavé, protože ho tady zažil i Jáchym. To je cestování letadlem. U nás na extraligové poměry hodně netradiční. Ty jsi naletěl letadlem někdy? Myslíš, že Jáchym je jediný, kdo letěl letadlem z nás tady? Je to možný, jo? Jo, letadlem jsem letěl, ale ne na extraligový zápas. To? No, a Jáchym taky ne, ale. Že hraje za Budějovice, ne za Třinec? Já vím, no. Ale on to zažil tak, že Třinec zvolil cestu letadlem na 6. čtvrtfinále do Budějovic. No a Jáchyme, řekni mi, jaký byl ten pohled, když vy jste hned na začátku, kdy to bylo, prosím tě. Třinec přiletí letadlem a po 27 vteřinách prohrává 0-1. Jo, tak tam jsme věděli, že šel Káca do branky a hned v kabině jsme si říkali, že musíme střílet a Gluj tam nějak prodal celý hřiště a z té jeho vrtulky to tam jenom vystřelil a ono to je hrozně těžko čitel, nevím, samozřejmě to by řekl asi má Roman víc, ale je to strašně těžký a asi to neviděl, šlo to skrz beka, samozřejmě krásný start, ty diváci teďka ještě po tom, co letěli, tak to bylo úplně, tam byl blázen. Tak oni měli asi jetlag, ne? Dělali jste se Střince srandu? Jo, tak samozřejmě tam vtipy o tom byly, ale já myslím, že to někde říkal, asi myslím hráček z kluků, že když ty podmínky na to mají a můžou si to dovolit, tak já myslím, že kdyby nám to nabídli, jak jsme to brali všichni všema deseti, samozřejmě ta cesta do toho Třince je hrozná a myslím si, že nakonec, já si myslím, že to byl správný krok, že jim to určitě pomohlo, že ono samozřejmě, když jde tam a zpátky celkem třeba 11-12 hodin, že vám to nějakou sílu určitě ušetří. Ten gol Kacetlovi to byl dárek pro Romana tady, viď? Jak říkám, hrozně těžký, ono to byste viděli v tréninku, ta střela letí a to kličkuje. Já jsem si s tím zkoušel jeden trénink a netrefil jsem podle mě ani plexisklo, to byla ochranná síť všechno. Jako. Ta Guliho hokejka? Guliho hokejka, já ji měl nalevo, protože si ji Valda nechal vyrobit, aby to zkusil a samozřejmě s tím hrát nemohl, protože to, hlavně ta lopata je třeba takhle jako vysoká, což ono samozřejmě, to jsem třeba dřív vůbec nevěděl, to mi pak řekl Guli, že jakoby, jak to má menší tupáku, tak ten puk z toho letí mnohem víc, to stačí udělat takhle a ta rána jako blázen. Já jsem si říkal, jako, že není úplně jako takový obrovský, který má takovou ránu a ona si ta lopata, že je kratší a menší, taky udělá velký rozdíl. A vy jste neřešili možnost, že byste na ten 7. zápas letěli? Neřešili jsme to, nějaký byl, že jsme měli nějakou možnost letět a asi jsme se, nevím, jestli vedení, prostě asi, nevím, jestli to nějak to nedomluvilo zkrátka. Letěli jsme busem docela rychle teda. Jo, letěl jste. Máme řidiči, že se docela vítají. Davide, kde byste byli nejdál s Reálem nebo s Olympem? Letěli jste taky na zápas někam? No, to je Ruska, no. Do Moskvy. S jo? Olympem, no. Ale to je dávno. To je dávno a to ještě to fakt se jevilo nějak všechno jinak, bohužel. Já nechci tady v tom pořadu, prostě nejdál, kde jsme byli, tak s Olympem jsme byli v Moskvě. A ten zájezd byl bezvadný a bylo to fajn. Bylo to vlastně, tam byla plná hala, tady byla taky plná hala. Byl to takový jako, bylo to prýma, no. Oni trošku, to by mohl Jirka Helco vyprávět, jak se tam ohrál beka, jak se tam popasoval s jedním. Ty to brali docela vážně, ty Rusáci, jo. No, jako, ono to bylo tak, že byla jako umělecká pětka, pak byla hokejistická pětka a pak byla jako z dalších sportů různých pětka, 3x3 pětky se hrálo. No a oni někdy si to jako asi pletli, nebo že to neprostřídali správně a najednou tam prostě byl takový mamlas obrovský, toho Jirku tam napral na hrazení, tak on se pak jako na něj počkal a protože to taky trošku umí, tak ho tam taky poslal k zemi, no a já už jsem měl zase střídat, že jo, protože tohle já nebudu. Počkej, Davida, popiš nám tady na závěr tu tvoji nahrávku na Sagvana Toffiho. No, jak jsi to vymyslel celý? To bylo, jedinkrát jsem hrál na beku, protože jsme hráli ta pětka těch umělců. Jinak si útočník, jo? Jinak si na křídla? No já neumím couvat, to vždycky říká Leoš Gudas, říká ne, ty jdi tam, jdi na pravý křídlo a někdo na beku, kdo umí couvat. A já jsem prostě hrál na pravém beku a přijeli jsme k ním, já jsem byl na tý modrý a nakouřil jsem to vší silou na tu kasu a ten puk tam ku podivu doletěl, jako jo. Pohledě, tam jako prostě nějak tam prošel a ten Sagič jenom takhle dal tu hokejku a tečnul to a takhle to šlo do vinglu levýho. Takže prostě dobrý zážitek. Pak jsme na to koukali na té kostce a hrozně jsme se radovali na té střídačce. Ty vole, my jsme dali gola Rusákům! To bylo úplně... Nahrával si, nestříl si. To si tvrdil klukům, že si nahrával. Že? No já jsem to vypál na tu kasu. To právě, a takže musí říct, že si nahrával, že jo?
To tak jako já to ode dneška budu říkat. Já si řekl jenom, že jsem to zkusil. To Kuba určitě zná, protože se někam hodíš a viděl jsi mě, no. To je jasný, že jsem to viděl. Tak. Nesmíš nikdy přiznat, že to byla náhoda, že jsi to myslel jinak. Jasně, no. To je základ čeho. Takhle, chtěl jsem to dostat jako do té branky nějakým způsobem. Ne, nebyla to nahrávka, jako, kterou bych dával třeba tam nebo tam. Dával jsem ji na tu kasu. Takže Davide, střílená nahrávka, se říká. Hele, kluci, já tomu tolik nerozumím. Bylo by dobrý, to video někde je, bylo by dobrý rozebrat.